vás vítám na festivalu Evolution a na odpoledním bloku dnešního programu. Budeme dál pokračovat, takže počkáme, až se ještě pomaličku usadíte, abychom mohli začít další přednáškou, na kterou se jistě všichni těšíte a která bude stát za to. Protože o tom, že datum narození není pouhá náhoda, se teď dozvíte více v této přednášce, která je nazvaná Tajná moc čísel, a přijde nám představit nejen svoji knihu Monika Bentabetová, která je numeroložkou, spisovatelkou, spirituální a korporátní koučkou a přednáší a vystupuje po celém světě a vydala u nás v České republice, jak už jsem zmínila, stejnojmenou knihu Tajná moc čísel. Mimochodem, tady potom, kdybyste měli zájem, Monika teď stojí u stolečku a tyto knihy samozřejmě, pokud vás bude zajímat, můžete zakoupit nebo se na ně podívat. Dnes k nám Monika přijela z Itálie, kde také působí, a já už bych ji ráda pozvala mezi nás. Dobrý den, Moniko, krásný. Dobrý krásný den. Užijte si přednášku. No vás je teda, je to pro mě poprvé v České republice. Takže se vám hnedka dopředu omlouvám za moji češtinu a když uvidíte chyby, tak jestli je tady nějaká paní učitelka nebo nějaký pan profesor češtiny, tak prosím vás, nezlobte se. Moc vám děkuji, vás opravdu hodně a ještě další lidi přibývají. Takže vás vítám. Ptala jsem se jednoho dne vesmíru, proč já? Proč zrovna já mám jezdit po světě a vysvětlovat a říkat lidem, že čísla mluví, že vaše datum narození není pouhá náhoda, že ve vašich číslech, vašeho datumu narození, tady je vážený host a tady je místo. Prosím, děkuji, že jste přišel. Ve vašem datu narození najdete opravdu cokoliv potřebujete vědět o vašem životě. A když začaly na mě čísla mluvit, mě bylo 15 let. A teďka si představte, před víc než 30 lety, komu jsem mohla říkat, že já vlastně vnímám energii čísel. A když jsem je začala vnímat, tak čísla vlastně nějakým způsobem neustále mě dávaly informace o každém z vás. A co se ve mně stalo, já jsem nejdřív byla z toho jako vylekaná, potom jsem si začala být namyšlená, protože jsem viděla do všech. A to si potom ukážeme. Máte čísílko? Máte, na židli jste měli nějaký čísílko? Někdo má čísilka? Výborně. A tenkrát čísla mě řekli, my mluvíme ke všem, ale oni nás bohužel neslyší. Tak Moniko, něco s tím dělej. A začala vlastně moje životní mise. Protože čísla mě neustále říkali, my jsme tady pro všechny. My jsme tady byli dřív než slova, než písmenka. Tak proč pořád lidé hledají někde něco jiného, když vlastně v číslech je odpověď? Vesmír neustále komunikuje s každým z vás, ale záleží jenom na vás samých, jestli vy budete schopni přijímat informace, energie a vibrace. Jestli budete schopni přijímat energii čísel. Energie a vibrace. Jestli chcete cítit a vnímat něco, co je mimo vás, tak vy musíte se na to nějakým způsobem připravit. Musíte získat tu schopnost. A teďka často lidi se mě ptají, a my můžeme všichni? Ano, vy můžete všichni. Přestaňte se dívat na lidi, na nás, na pódiu, jako na někoho, že jsme někdo víc, nebo že něco víme navíc. Já nevím nic navíc, já nejsem něco víc než vy. Vy všichni jste úžasní a jedineční a pořád na to zapomínáte.
Každý z vás, jeden po druhém, co tady sedíte, tak máte nějaký dar, který se bude hodit někomu jinému, že můžete pomoct tomu, můžete pomoct tam tomu. A vy pořád jste... A teďka, bohužel, je jedna věc, že vy vnímáte vaši realitu pěti smysly. Hmat, sluch, chuť, čich a zrak. A šestý smysl, co máme všichni, protože jsme se s ním úplně všichni narodili, tak na ten zapomínáte. A ten bohužel mizí díky jedům. A které jsou jedy? Bílá mouka, cukr, mléko. A když půjdete domů a otevřete vaši ledničku, tak je tam základ bílá mouka, cukr a mléko. A vy mě řeknete, a co teda máme jíst? A já vám k tomu řeknu, dívejte se. To vám úplně, jako by neřeknu, ale já třeba v mým jídelníčku mouku, cukr a mléko nemám a žiju dál. Komu se již v životě stalo, že se mu neustále opakovala stejná čísla, jako by vám chtěla něco říct, a pak se vám někdo vysmál? Zvedněte ruku, šup. Komu se to stalo? Nebo vám někdo poradil, nebo řekl, že je vhodná chvíle, že byste měli něco dělat, vy jste ho poslechli, udělali jste to a pak se stalo nějaké neštěstí. Nebo jste nechápali člověka, co máte před sebou, jenom protože jste ho nepochopili, tak jste ho odsoudili a mysleli jste, že on není dost dobrý. A nebo jste si mysleli, že vy jste k ničemu. Komu se již něco takového stalo, zvedněte ruku. Já bych byla ráda, kdybyste spolupracovali, když jsem za váma přijela až z takové dálky. Mně se to stalo... A byla jsem opravdu přesvědčená dlouhá léta, že jsem k ničemu. Já jsem se narodila v Čechách, v Brně. Asi je to slyšet aj. A byla jsem přesvědčená, že jsem k ničemu. A že čísla nemluví. A že kdo mě nerozumí, tak je špatný. A není dost dobrý. To znamená, že kdo jí maso, a ten, kdo nejí maso, tak se mezi sebou budou hádat celý život. Ten, kdo pije alkohol a kdo nepije alkohol, tak se budou hádat celý život. Ten, kdo hraje fotbal a kdo zas říká, že to je blbo, že tam běhá jenom za nějakou balónem, potom, tak se budou hádat mezi sebou pořád. Takže neustále se mezi sebou lidi pořád dohadují, protože nejsou... Já vždycky říkám, díky Bohu, že nejste stejní. No a já jsem si myslela, že jsem k ničemu hodně dlouho. A pak jsem najednou pochopila, že existují dva světy. Jeden svět, ten negativní, v kterým jsem žila asi do 22 let, jsem byla přesvědčena, že čísla nemluví, že si mám nechat radit od lidí, kdy, co a jak mám dělat, že mám jenom koukat, klouzat po povrchu a že jsem k ničemu. A pak jsem si najednou řekla, ne, čísla mluví, budu konsultovat datumy, mě to trošku vadí, běž dozadu fotit, vadí mě to trošku. Konsultovat datumy narození, moje nebo lidí, co se mě budou ptat, a půjdu do hloubky věcí. A pak jsem si uvědomila, že já jsem jedinečná a že mám dary, a že mám talent. Kdo z vás, když se tě někdo zeptá, víš, co je životní tvoje mise, pro co jsi se narodil, jaký je váš talent, víte to? Tak a teďka konečně se dostávám k číslům. Numerologie. Co jste teďka tady cítili? Energii. Je to pravda? Co jste cítili? Pohodu, klid, energii, radost, vibrace. Proč jste si sedli až tam? Vy moje faninky, oni za mnou přiletěli až do Malagy. Takže já to vlastně rozděluji numerologii. Dívejte se, já bych mohla vykládat, já vždycky vykládám dny a hodiny.
Ale máme ten čas, co máme. Takže numerologii já ji rozděluji na numerologii, co se týká našeho charakteru, a numerologie a čas. Vidíte čísla? Je tady nějaký numerolog? Jeden, dva, tři, čtyři. OK, čtyři. Takže vy, když se díváte na tyto čísla, tak tam vidíte poselství, příběhy, energie. Ale normálně lidé, kteří vlastně se ještě k numerologii nepřiblížili, tak tam vidí jenom ty čísla. A teďka já bych vám chtěla říct jednu velmi, ale velmi důležitou informaci, na které si potrpím. Energie čísel vás neovlivňuje sama od sebe. Neexistuje, otevřte se, já vás nepokoušu, vás všede mikyně. Tak, ano, to je lepší. Sama od sebe vás neovlivňuje. Jste to vy sami, co si vybíráte vždycky jejich energii. Čísla vašeho datumu narození mají pozitivní a negativní vibrace. Pozitivní a negativní energii. A podle toho, jakým způsobem vy žijete, podle toho, jakým způsobem vy vibrujete, jestli chodíte schlíple, anebo jestli chodíte takhle, tak podle toho, to vaše datum narození, vy podle toho si z něho berete tu energii. Takže už neexistuje nikdo, že mě řekne ode dneška, kdo vyjde ven z toho sálu, už to nikdy neřekne, že on se narodil pod špatnou hvězdou, že má špatný číslo, že ten měsíc a ten den a že neměl štěstí. To není pravda, protože vy všichni v životě můžete mít štěstí. Záleží na tom, kde jste, kde se nacházíte, kde vibrujete a podle toho si berete tu energii. Už jste to někdy slyšeli? Ano nebo ne? Ano, ne, někdo ano, někdo ne. A já vám říkám, že to tak je. Není důležité, na co se díváš, ale co jsi schopen vidět. A z toho důvodu, když já něco vidím a cítím, nebo ty, já vám všem tykám, doufám, že se nebudete zlobit. A ty to nevidíš, tak to neznamená, že to tam není, nebo že to neexistuje, ale že jenom ty nejsi schopen to vidět. A konkrétní příklad je, jestli někdo má doma muže, já mám velmi ráda muže, jo, to jako... A pošlete vašeho přítele nebo muže do ledničky, že vám má podat máslo. A teďka muž otevře ledničku, řekne, ale tam není máslo, protože on se dívá jenom do jednoho úseku. Nedívá se 365 stupňů. On je zvyklý, že tam je. Už se tady vidím, že se tady pár lidí směje tomu. Ano, je to tak. Takže když dáváte máslo doleva nahoru, a najednou ho někdo dá doprava dolů, tak pošlete manžela do ledničky a on říká, ale tady žádný máslo není. Já prosím tě, můžeš mě podat to máslo, teď jsem ho tam teďka dává. Ne, není. Takže ono to máslo tam je, ale on ho zrovna neviděl. Všichni se můžete naučit se napojit na vesmír. Věřte tomu. A ten, kdo opravdu stojí na pódiu a nějakým způsobem se povyšuje, že vám bude říkat... Já jako jo, a ty ne. To není pravda. Utíkejte pryč. Protože každý z vás může. Ale musíte trošičku upravit jídelníček, víc spát, trochu se víc hýbat, usmívat se, poslouchat dobrou hudbu, vibrovat vysoko, nechodit tam, kam se vám nechce, dělat to, co máte rádi. A tím pádem se vaše vibrace zvýší a tím pádem začnete žít úplně jiný, v jiných dimenzích, když to tak řeknu. Já často chodím tak jako,
A každý mě říká, vždycky, když přijedu do Čech, prosím vás, co jste si dala, bych chtěl taky. Já nic. Tabulka tajná moc čísel. Vydala jsem v Kanadě tuhle knihu a v Itálii ne tuhle verzi. Čeká tam 50 milionů lidí takhle na knížku tajná moc čísel. Já jsem ji vydala v Čechách pro vás. A tady to můžu z Itálie potvrdit, že? Co se můžete dozvědět? V knížce si to můžete vypočítat a naučit. Sami, je to strašně lehký. Zdraví, sexualitu, flexibilitu, asertivitu, level egoismu, citlivost, inteligenci, trápení, kořeny, důvěru v ostatní, sebedůvěru, napojení na vesmír. A tohle jsou jenom ty základy. Pak je čtení, jak se tomu říká, kdo mě poradí, souvislosti ještě a tam vychází další a další a další informace. Ale vy takhle si můžete zjistit opravdu, jací jste. Protože já říkám, že jedna z nejdůležitějších věcí na světě je to, abychom přijali sami sebe, takový, jací jsme, porozuměli si, nemyslíte si, že já jsem nějaký jako andílek, není. Nejsem. Každý máme nějaký ty negativní stránky a pracujeme s něma celý život. Takže i ti, co vám řeknu, ježiš, já jsem to všechno zvládla, já jsem to všechno pochopil. Pro Boha. Ne. Ten, co vám víc řekne, že už to zvládla, že má to všechno zmáknutý, tak je úplně na začátku. Pak dojde, když se porozumím a přijmu, tak se začnu mít ráda a začnu si věřit. A to nemá nic společného s egem, pozor. To není ego. To jenom, že se mám ráda, věřím si, rozumím si a přijímám se. A díky tabulce a tomu porozumění si vevnitř potom a vím všechny tady tyhle věci potom o sobě, takže k čemu tam dochází? K přijetí druhých, k porozumění druhých, k lásce, k bližnímu, ale té opravdové lásce. Že když ti šéf, manžel, dítě, tchýně, matka, sousedka ostříhá keře v noci a ty se probudíš, ops, jak to, že to je ostříhaný. Tak vy najednou si uvědomíte, Ježíš, ona to musí mít těžký. Ale jakože nezlobíte se. Není tam ta zášť, to takový to z toho vnitřku, taková ta nervozita. Takže dojde k lásce k bližnímu a potom začnete ostatním lidem důvěřovat. Začnete věřit lidem. Já věřím lidem, já mám ráda lidi. A řeknu vám tajemství zvláštní. Mně se do života nepletou špatní lidé. Mě nikdy nikdo nepodrazil, neublížil. Až když jsem pochopila tady tyhle věci. Do těch 22 let, 23 let, si neumíte ani představit, co se mně dělo. A potom najednou to udělá klik. A bylo to. Nekoukejte se na mě tak, že to není možný. Je. Tak a teďka se dáme do práce. Kdo umí z hlavy, kdo ne, mobil, kdo má tušku a papír. Napište si vaše datum narození a sečtěte si úplně lehký, lehonky, že se sečtou čísla. Takže tady je datum narození 30.5.76. Tak si sečtete 3 plus 0 plus 5 plus 1 plus 9 plus 7 plus 6. Vyjde 31. A pak si sečtete 3 plus 1 je 4. Takže životní číslo tohohle člověka je číslo 4. Ano, existují i čísla mistrovská, což je 11, 22, 33.
44, ale v tomhle případě, protože nemáme mnoho času, tak si jenom vypočítejte. Vidím, že na mě koukáte, někdo počítá. Vy už víte, jaké jste životní číslo? Víte to? Ano, výborně. Takže já vám dám jenom taky jako ochutnávky. Podívejte se na pěticípou hvězdu. Já rozděluji lidi samozřejmě. Já vždycky, když vidím datum narození, tak vezmu tušku a papír a začnu počítat a počítat. A pak mám vlastně na tom papíře jenom samý čísla a já to vnímám jako by pavučinu, která začne se takhle proplítat a začnou vylízat opravdu jakoby informace. A já rozděluji jenom taky jakoby lehce lidi na introverty a extroverty. Říká se to správně takhle česky, že jo? Dobře. A teďka podívejte se na tu hvězdici. A už tahle informace vám může prostě změnit náhled na vás sami, sebe a i na vašeho třeba partnera, na vaše dítě. Takhle se vyplňují čísla do pěticípé hvězdy. Jednička, trojka, pětka, devítka, sedmička jsou lidi na vrchůlku, jakoby. Ne, že jsou něco víc, pozor, ale fungují jinak. Jsou víc energičtí, jakoby, jak bych to řekla, že pořád musí někam jít, něco dělat nějak, chodit nějak, být pořád aktivní. Nic jim neuteče, jsou to ti, co chystají překvapení, jsou to ti, co pořád to tak jakoby tlačí. Ale pozor, jestli mě teďka někdo řekne, ale to není pravda, taková nejsem. No jo, protože právě používáš tu negativní stránku toho čísla. Protože právě lidi, jedničky, trojky, pětky, devítky, sedmičky, by měli mít práci, co se týká komunikace, co se týká cestování, co se týká kreativity, pořád předávat lidem něco. A jestli to nedělají, tak to znamená, že jsou seklí, zablokovaní. A jsou v sobě nešťastní. Takže začněte nad tím přemýšlet. Přemýšlejte sami nad sebou. A teďka, dvojka, čtverka, šestka, osmička. To jsou zase lidi, kteří žijí v očekávání, že pro ně někdo něco udělá, že mi někdo něco donese, nebo že jakože oni, já jsem čtverka. Proto je to červeně, to jste asi pochopili, že jo. Takže já jsem takový ten člověk, co říká, Ježíši, no mně teda nepřipadá, že jsi introvert. Ano, jsem, já jsem nesmírně rezervovaná. Dám ven jenom informace, co já chci. A jenom komu chci. A jenom kdy já chci. A jinak jsem spíš v ústraní. Ti, co za mnou přijeli, ví, kde bydlím, tam někde na konci světa, na pláži a nic, nikdo tam někde schovaná. A pak zase přijdu takhle a pak zase se schovám. A to jsme my. Takže introverti jsou zase nesmírně emoční. A jdeme dál. Vitruviánský muž, to i v knížce je taky, to tam taky najdete. Rozděluje lidi do čtyř skupin. Mentální, komunikační, emoční a vitální. Jedničky, dvojky, co jste? Jste mentální, dvojky mají větší intuici. Trojky, devítky, buď to pořád mluví, anebo nemluví vůbec. Měli by být nějací, co pracovat s marketingem, prostě pomáhat lidem, jak bych to řekla, vytáhnout ven jejich talenty. Učitelé, právníci, konsulenti, to se říká česky konsulenti? Ne. Konzultanti. Čtverky a osmičky jsou nesmírně emoční lidé. Jim jde všechno přes žaludek. Všechno. Nám jde všechno tady. Přes bříško, jako. A často osmičky mívají střevní potíže. Musím to říct, je to tak. Protože vám to jde všechno přes emoce. Jak všichni na mě koukají. Aha, jo, no, to je co?
pětka, šestka, sedmička. Kde je šestka? OK. A kde je ta? Kde je? Takže tohle jsou lidé, kteří milují krásu, milují život. Oni najdou i v tom, co není hezký, to nejkrásnější. Já vždycky říkám, že jsou nejúžasnější fotografové, stylisti, architekti. Protože oni z ničeho, oni třeba i když nějaká dáma nebo muž úplně není úplně jako, že mu pán Bůh nedal všechno, tak pak se díváte třeba na fotky a říkáte, to není možný. No všechno je krásné, ti řeknou. Takže pětka, sedmička, neustále v pohybu. Neustále. A když nejsou v pohybu, tak jsou seklí. A vy vevnitř, jestli je tady nějaká pětka, sedmička, tak vy víte, že vy potřebujete pořád někde být něco novýho, někde nějak něco. A když to není, tak jste nešťastní. A pořád máte taky ty roupy. Jako, tak co budeme dělat? A teďka si představte, že je v páru pětka a čtverka. Čtverka, co jako je ráda doma, občas odpočívá, už to mám, nechej, furt. A teďka ta pětka, a co budeme dělat tento víkend? To je hrozně, a furt se dohadujou. Smějete se, protože to tak je, že? Kdo v tom, co povídám, se trošku našel? Ale já vám říkám, že to je opravdu jako trošilinku. Zvedněte ruku, jak se nebojte, ježiši. OK, jdeme dál. Numerologie a čas. Ještě ho máme trošku. Všichni vám říkají, co máte dělat, abyste v životě dosáhli, čeho chcete. Co máte dělat a jak to máte dělat? Abyste zhubli, abyste byli pořád mladí, abyste si našli toho nejlepšího přítele, abyste si našli dobrou práci, abyste víc vydělávali, abyste měli víc klientů, abyste, co ještě, nejlépe vychovali to vaše dítě. Ale nikdy nikdo vám neřekne, kdy to máte dělat? To je co? Protože dokonce si představte, že záleží i na období, kdy třeba se rozhodnete, že chcete začít hubnout. Kdo z vás tisíckrát se řekl tak a teďka a pak nakonec zase nic. Třeba co se týká diety nebo z nějakého zdravého životního stylu. Komu se kdy stalo, že něco začal a pak to nedodělal? Zvedněte ruku. Protože vás jinak všechny půjdu poplácat po zádech, že jste fakt dobří, že jako všechno dotahujete do konce. A já vám nevěřím, protože to tak není. Ale víte proč? Protože jste začali v nevhodnou chvíli. Myslíte si, že na tom něco bude? Ano nebo ne? Já jsem to neslyšela. OK. Už jste slyšeli někdy o jednotkách času, chronos, kairos? Už jste o tom někdy slyšeli? Ano nebo ne? Ne, ano, výborně. Takže máte domácí úkol, dneska večer se na to podíváte, abyste pochopili, co to je, protože vám to změní taky náhled na čas. Kairos je čas, jak bych to říkala, čas přírody, čas vesmíru. Já vím, že vás tady mám, že já se snažím. A kronos je vlastně jednotka času minuty, to, co vlastně takhle, úplně zjednodušeně. Kairos je čas přírody, ten správný čas. Vy když otěhotníte, tak aby to dítě tam je těch 9 měsíců. Vy mu nemůžete říct ve 3 měsících, vylez, já už tě chci vidět, vylez. To nejde. Musí tam být těch 9 měsíců. Jablko, když zasadíte semínko, tak vy nemůžete za týden přijít a čekat, že už jako budete jíst zralé jablko. Tak tohle je kairos. A kronos je to, co tady už tíká, že za chvilku budeme končit za 20 minut. Rozumíme si, podle kronosu my máme jezdí autobus anebo metro. No a vlastně všechno má svůj čas. Ale my ještě k tomu speciálně v dnešní době chceme všechno hned, rychle, teď. A přitom, podívejte se, já jsem tady vybrala takhle obrázky.
Když se podíváte jenom na ty obrázky, tak si najednou uvědomíte, jak jste nesmírně naivní v tom, že my si myslíte, že všechno bude hned. Nebude. Všechno má svůj čas. Nevím, jestli tohle jste už někde viděli, možná ano. Ještě čísla rozděluju tímto způsobem. Nebe a půda. Klidně si to vyfoťte, ať potom zatím večer se na to podíváte, začnete nad tím přemýšlet, co tím chtěla říct. Máme nebe a máme zemi. A je taková křivka, nápad, myšlenka, jednička, dvojka, semínko, trojka, roste, čtverka, kořeny, pětka, vytváří plod, šestka, zraje, sedmička, padají suché listy, osmička, sběr, devítka, děkuji a stávám se moudrým. Náš život se žije každých 9 let, někteří numerologové říkají 7, ne 9, protože v numerologii začátek začíná koncem. On vždycky je chaos a potom zase začne něco nového. Ale já bych vám tady nepopletla úplně hlavu, tak jsem začala jedničku, ale noc většinou začíná od 9. Takže náš život každých 9 let se mění, ať chcete nebo nechcete. Ale je to tak. A nejsměšnější je, když prostě jsou lidi a žijou nějakým způsobem, třeba se jim v určité době daří a jsou šťastní a všechno je v pořádku. A najednou se jim začne nafukovat to ego a myslí si, že už jsou neporažitelní. Ale oni neví, že zase to půjde dolů. A jako ti, co jestli je teďka tady někdo smutnej a něco řeší a třeba se rozvádí, nebo zkrachoval, nebo je nešťastný, nebo se hledá, buďte v klidu, protože za chvilku těm, co jsou hrozně vysmátí, sklapne a vy zas budete veselí. A takhle je to pořád dokola. A z toho důvodu já nechápu, jak lidi mezi sebou, když vidí někoho, že je na tom špatně, tak namísto toho, aby mu pomohli, tak se na něj ještě špatně dívají. Jasně, chudák, ten dívej se, jak dopadl, měl firmu, ženu a teďka zkrachoval, nemá nic. Ty nevíš, že na sebe může dojít za 2-3 roky? Úplně stejně, takhle. Jak se to stává, jak se to stalo tomu, tak to by se to může stát úplně stejně. A to stejný se může stát, že ty, co jsi na tom teďka chvilku špatně, buď v klidu, opravdu, už vidím tady nějaký slzy, protože všechno dobře dopadne. Ale důležité je se snažit tu vibraci nějakým způsobem udržovat nahoře, i když to bolí. Kdo souhlasí? Buďte na sebe hodní. Česká republika je tak malinkatá, že tady ani nejde se na nikoho neusmívat. Já se usmívám pořád na všechny, protože nevím potom, kde kdo ho potkám, někde pak uklouznu, spadnu, půjdu na pohotovost a bude tam zrovna nějaká paní, co jsem se na ní mračila u záchodu. To nejde. Já bych vám o tom mohla povykládat hodně, ale čísla vašeho datumu narození vás spojí s vaší duší, probudí ve vás chuť najít, realizovat vaši životní misi. Probudí ve vás naději, odstraní přesvědčení, co vás blokují v realizaci vašich přání, vašich snů. Vy, co jste tady na Evolution, pro Boha, prosím vás, peníze nejsou špatná věc. Peníze jsou v pořádku, ptejte se za váš servis peníze, mějte peníze rádi, utrácejte, nakupujte, protože kdo říká, že peníze nejsou dobrý, tak vlastně jenom egoista. A teďka, cože, co se tady plácá? Ano,
Protože jestli mě řekneš, že ti stačí 20, 30, 40, 50 tisíc na měsíc, dvakrát za rok na dovolenou, pak je jako, aby děcka šly do té školy, a to ti stačí? A zbytek světa, co je na tom špatně? A ty máš to štěstí, že žiješ v té části světa, kde můžeš vydělávat a seš v tom nadbytku a hojnosti, tak tobě stačí 50 tisíc korun, mně nestačí ani 150 tisíc korun měsíčně. Mně to nestačí. Já chci víc a víc a víc, protože potom se můžu dělit, protože potom můžu dávat, protože pak můžu dělat dárky. A nepotřebuji dělat dárky tím způsobem, že si dělám selfiečko. Dívejte, donesl jsem tady do tohodle a tohodle ústavu to a to. Ne, takhle se nedělá, takhle se to nedělá, to je rouhání. Vy jste mě úplně otevřela svět, co se týká peněz. Takže peníze jsou v pořádku, zvedněte ceny, nebo si řekněte, že chcete jako dostat víc zaplaceno, smějete se. Řešíte to zrovna. Řešíte, já vím. Jo, takže peníze přijdou, ale musíte to vy jakoby otevřít. Takže se vždycky rozhodujete vy sami, jestli budete šťastní, jestli budete smutní, jak se budete cítit, jestli budete naštvaní, jestli budete veselí. A pamatujte si, že to, co se děje kolem vás, není vaše na 100%. To, co se děje uvnitř vás, je vaše. Je vaše. Ne to, co se děje kolem. Nikdo nemá právo rozhodovat o tom, jak ty se cítíš a co ty si myslíš. Mně nikdo nebude nic říkat, jak já si mám cítit pocity viny. O tom bych mohla vám povídat to opravdu jeden den o pocitech viny a o egu, jak jsou propojeny. Jak to u nás rodiče, škola, jak nás to tak hezky modelovalo k těm pocitům viny. Takže co ty si myslíš a jak ty se cítíš, si rozhoduješ jenom ty sám. Kdo s tím souhlasí? Prosím vás, odejděte dneska ven na rovnaní a prostě už běžte do toho světa, jako. Uvědomte si, že můžete ovlivnit své myšlenky, svá slova, své činy a svoji realitu a váš život. Můžete. A já nerada vždycky říkám někomu, že něco musí a taky nemám ráda, když mě někdo řekne, že já něco musím, ale v tomto případě vám řeknu, musíte, jestli nejste spokojeni tam, kde jste, s tím, kým jste, tam, kde žijete, to, co děláte, tak prostě máte právo na to a musíte z té situace odejít, abyste změnili vibrace a začali žít život vašich snů. Už se, ne dneska večer, jo, prosím vás. Nebalte kufry dneska, aby se řekla, Monika říkala, že mám mít. OK, nesvádějte to na mě. Takže osud není otázkou štěstí, ale otázkou volby. Vždycky můžete si vybrat, jestli pozitivní energii čísel nebo negativní. A když ve vašem životě budete negativně vibrovat, budete jako kopačák, jako balón, co tady leží a kdokoliv půjde okolo, tak si do něho kopne a vy prostě se odkutálíte. A nebo půjde další, zase kopne a vy zase se odkutálíte. Do mě si nikdo nekopne a do vás ode dneška už taky ne. A když budete ve vašem životě pozitivně vibrovat, tak můžete být jako fontána, jako pramen vody. Co dává voda? Co dává voda? Život. Blaženost. Energii. Krásu. Jasně, protože když vyroste kytička, tak je krásná.
Takže když vevnitř najednou najdete sami sebe, tu sebelásku, pochopíte se podle tabulky tajné moci čísel, tak se proměníte. Napište jedno slovo, větu, které jste si dnes naučili, které vám mohou pozitivním způsobem ovlivnit váš život. Zamyslete se, vemte si mobil, tušku, něco, naučte se psát papír, tušku. Opravdu vám to doporučuji. Klidně si to vyfoťte a napište si doma něco, co vás dnešního dne, nemusím to být já zrovna, něco. A od toho, jako to by měl být takový odrazový můstek, jakože se odrazíte a začne to. Vaše datum narození není pouhá náhoda. Tajná moc čísel, jestli budete chtít, vám může ukázat cestu, jak se na ní, a hlavně jak se na ní udržet, tu vaši cestu. Já z té uplakané holky, co byla schovaná, se o mě píše, tady jsou české noviny a i myslím nějaký zahraniční, a přednáším opravdu všude. Z té uplakané, schované holčičky, co si myslela, že je k ničemu, se stala Monika Bentabetová, co přednáší po celém světě. A nesmírně vám děkuju za to, že vás je tady tolik. A teďka jsem vybrala pro vás jedno video, co miluju, ten film. Nedotknutelní, kdo zná ten film? Ode dneška, jak vyjdete ven z auly, ze sálu, tak si můžete vybrat. Já jsem se rozhodla, že budu tancovat celý život a užívat si to. A vy, jak odejdete odsud, tak začněte a i vy. Třeba se někde večer potkáme. A každý máme dva životy. Nebavím se o reinkarnacích. Moment, pozor, jo, jenom teďka. Ten druhý začíná v okamžiku, kdy si uvědomíte, že máte ten jeden jenom. Takže ho začněte žít naplno. A tajná moc čísel, podejte mě knížku, prosím vás, tam někdo. Mám jich málo, nemám jich moc. Já vám opravdu doporučuji, na moje náklady jsem ji vydala v Čechách. Ušla po čtvrté do tisku, někdo už ji zháněl, nebyla k dostání, psali jste mě. Říká, já nevím, já jsem v Itálii, to se musíte v Čechách. Můžete si zakoupit knížku a pamatujte si, že opravdu jenom vy rozhodujete o vašem životě. A teďka bych strašně moc chtěla poděkovat Tomáši Adamovi, protože, pojď jenom mě, tak, pojď, protože vlastně díky Tomáši jsem se dostala vlastně nějak, to tak všechno náhodou vzniklo a on mě vlastně seznámil z Evolution a řekl, ty musíš přijet do Prahy na Evolution. Říkám, aha, takže jsem ti za to hrozně moc chtěla poděkovat. Pak jsem vám chtěla říct, že mám skupinu na Facebooku, nebo když si napíšete Monika Bentabetová, tak mě najdete na všech různých sociálních sítích, článcích, e-mail vám teďka tady. Numerologie Česká, Slovenská republika, mám skupinu na Facebooku, jsem vždycky aktivní, když jedu do Čech. No a dnes večer, ale jenom pro ty, co se rezervovali, nebo jestli ještě někdo se chce přidat, můj e-mail najdete, kdybyste se chtěli někdo vyzkoušet nějakou osobní konzultaci nebo coaching. No a v lednu, v únoru organizuji další spiritual camp asi v Malaze. Ještě se vás zeptám, měl by někdo zájem, kdybych zorganizoval tady Tomáš kurz nějaké numerologie v Čechách? Přišel by někdo? Ano. Mám jezdit? Ano. Ano nebo ne? Zvedněte ruku, kdo by měl zájem, jestli má cenu jezdit? Jo, tak to už by šlo. A nebo přijdete vy za mnou, protože za mnou jezdí lidi. Strašně moc vám děkuju. A udělejte si potlesk, prosím vás, vám samým. A kdo má zájem o knížku, tak si může zakoupit za 200 korun knížku. Děkuju a já je velmi ráda podepíšu. Naschledanou.